4 je tu a já vám z něho dnes představím klíčovou novinku z řady Novage, sadu pro péči o pleť Time Restore. Já vám předvedu novinku dekorativní kosmetiky, kterou je náš nový tekutý rozjasňovač Divan, a předvedu vám trik zvaný strobing. A já vám povím, jak zahnat hlad a doplnit živiny s polévkami Natural Balance z řady Wellness by Oriflame. Time Restore je čtvrtou řadou, která spadá pod hlavičku luxusní a technologicky vyspělé péče o pleť Novage. Jejím základem je komplex Genistein Soy a výtažky z rostlinných kmenových buněk Vitrocele. Time Restore navrací pleti její hustotu a pružnost, zpevňuje obličejové kontury a viditelně zmírňuje hluboké vrásky a pigmentové skvrny. Je určená pro zralou pleť a obsahuje 6 produktů pro kompletní omlazující rituál péče o pleť. Zimňující pleťovou vodu a vyhlazující pleťové mléko pro důkladné vyčištění pleti, krém na oči a vrásky, revitalizační sérum pro hloubkovou výživu, denní krém s UV faktorem 15 pro hydrataci a ochranu pleti a noční vyživující a revitalizační krém. Ke zjištění té nejvhodnější péče pro naši pleť slouží profesionální přístroj pro diagnostiku pleti a PIP. Přístroj se přiloží k pleti na určená místa a speciální software zanalyzuje její stav. Na základě těchto výsledků umožní kosmetické poradkyni doporučit nejvhodnější produkty. Strobing je technika založená na efektu odrazu světla od pleti. Zvýrazňuje ty části obličeje, od kterých se světlo přirozeně odráží a vytváří tak svěží přirozený efekt. Ukážu vám, jak tento efekt vytvořit pomocí našeho nového rozjasňovače Divan. Nanášet jej můžete prstem, vějířovým štětcem anebo navlhčenou hubičkou. Nejdříve rozjasňovač naneseme pod obočí a do vnitřních koutků oka. Poťukáme nad obočí, do střední části čela, na hřbet nosu a nezapomeneme na srdíčko na tarty. V poslední části rozjasníme oblast lícních kostí až k nějšímu koutku oka. Výhodou strobingu je to, že má opravdu viditelný efekt a zvládne jej nalíčit každý. Stoupající teploty a přibývající sluníčko nám v březnu už navozují jarní náladu. Ale výkyvy teplot a strava chudá na přírodní vitamíny oslabují naši imunitu. Proto se zejména pro toto období skvěle hodí polévky Natural Balance z řady Wellness by Oriflame. Obsahují 100% přírodní ingredience té nejvyšší kvality, jsou vyráběny z celých potravin a jsou bez konzervantů, umělých sladidel, aromat a barvy. Jsou vhodné i pro vegetariány a vegany, i osoby alergické na lepek a laktózu. Polévky mají vysoký obsah proteinů ze 3 vegetariánských zdrojů – soja, prášek a brambory. Spolu tak tvoří komplexní spektrum aminokyselin. Dále obsahují omega-3 mastné kyseliny, vlákninu a mikrosložky. Velkou předností polévek je, že jsou chutné, snadno se připravují a skvěle zasytí. Mají nízký glykemický index a podporují hubnutí a zdravý životní styl. Osobně preferuji spíše slané nežli sladké a jsem zimomřivá. Polévky mi proto vyhovují svou chutí a tím, že mě zahřejí. K dostání jsou ve 2 příchutích, chřestové a rajčatové s bazalkou. Jíst je můžete samostatně, takže smícháte 2 polévkové žíce a zalijete horkou vodou, nebo do nich můžete přidávat zeleninu, ovesné vločky a rajčatová chutná výborně s mozzarellou a čerstvou bazalkou. Křestovou polévku používám často místo jížky, zahušťování světlých polévek a omáček. I zdravá strava dobře chutná, stačí zapojit trochu fantazie. Přejeme vám krásný den bez vrásek, pro jasněnou mysl i tvář a mnoho vitality během celého katalogu 4.